Dobrý den, vážení a milí přátelé, já tady mám nádhernou babičku, krásnou Gizušku, Gizelunku, srdíčkovou babičku, které chybí jedno ouško a půl. Přišla o ouška, protože ta ouška měla rakovinová, nádorová, je to už bábinka, která pochází z kladenské lokality, která přišla do útulku už ve starším věku, po dobu zhruba 15 let jí krmila, moc hodná to je ta krmička v původní lokalitě, jenže Gizi se potom ztratila na čas a pak přišla s poraněnou tlapičkou a už to jelo, velký příběh se psal. Ona je to kočička, která není úplně jakoby k nám otevřená. Není to kočička, která by přišla na první dobrou a mazlila se, ale dělá velké pokroky. Já tady natáčím a kočička tady zůstává, je v pořádku. Prostě to, že tady sedím, nesmím dělat takový ty vlny, jako kdyby šla k ní blíž a omezovala bych jí její prostor. A to ona by utekla, ale myslím si, že tohle jsou velký pokroky, že opravdu jde vidět, že holčička se nějakým způsobem s námi zžívá a že nejde to u všech kočiček hned, to je jasná zpráva, jasná věc. Přátelé, ono svítí sluníčko, takže spoza mráčku, takže nám to tady takhle trošičku jakoby zhoršuje ten pohled na kočičku, ale to vůbec nevadí, já s tím stejně nic teďka neudělám, protože kdybych chtěla jít k okýnku, tak nám uteče Gizelka. Gizelko, děkujeme ti, vy se mějte všichni krásně, my se zase ozveme s novinkami, to je jasná zpráva, jasná věc.